První písemná zmínka o Nejtku pochází z roku 1340, kdy na zdejším hradě sídlil Petr Plik. Král Jan Lucemburský mu následujícího roku potvrdil lenní vlastnictví hradu. Stejný majetek patřil už Petrovu otci Konrádovi, který zemřel v roce 1335. Listina také zmiňuje nejdecká rýžoviště Cínu. Není známo, kdy byl Nejdek povýšen na město, ale nejstarší označení horní město se nachází na zvonu z roku 1576. Hornictví. Dějiny města jsou spojeny s dobýváním a zpracováním kovů. Cínové doly byly znovu zmíněny roku 1364 a z roku 1410 pochází první zmínka o železářských hamrech. Největšímu rozmachu dolů na Nejdecku došlo v letech 1446 až 1602, kdy město patřilo Šlikům. Cín se rýžoval v okolí horských osad Rolava, Chaloupky, Jelení, Nové Hamry, Velflík a dalších. Aby zajistili dostatek vody, nechali Šlikové vybudovat Třebuský příkop dlouhý 6 km a Rudenský příkop dlouhý 12 km. Oba přiváděli vodu z Rolavy k rýžovištím. V samotném Nejtku se tavily rudy a zpracovávali kovy. Vrchnostenská cínová huť ve městě působila údajně už v roce 1454. By si vrchnost udržela kontrolu nad rýžovišti, vydala takzvaný Nejdecké lesní cínové právo a zřídila horní úřad. Vzhledem ke sporům Šliků s Ferdinandem I. a jejich povinnosti odvádět více peněz do zemské pokladny byl v Nejtku otevřen Královský horní úřad, podřízený vrchnímu hornímu úřadu v Jáchymově 8. Dřevěná věž je pozůstatkem Nejdeckého hradu. Budova bývalého okresního soudu. Rýžování cínové rudy dosáhlo vrcholu okolo roku 1570. Rýžoviště se tehdy nacházela především podél Rolavy, Černého a Rudného potoka. Pozůstatky rýžovišti jsou patrné zejména západně od Chaloupek. Spolu s rýžováním byly už kolem roku 1500 otevírány doly u Jelení, Rudného, Vysoké Pece, Javořiny, Bernova, Nových Hamrů, Oldřichova a Vysoké Štoly. Před rokem 1600 ve městě pracovaly také dvě železářské hutě a v roce 1525 také Hamr. Roku 1602 Šlikové Nejdek prodali Bedřichu Kolonovi z Felsu, jehož potomkům město roku 1632 skonfiskoval Ferdinand III. Za spolupráci se Švédy. Novým majitelem se v roce 1633 stal Heřman Černín z Chudenic. Kde podle Augusta Sedláčka získal Heřman Černín město po roce 1632, ale Miloslav Bělohlávek uvedl, že Kolonům z Felsu byl Nejdek skonfiskován při pobělohorských konfiskacích a Heřman Černín je koupil už v roce 1623. Vojska během 30leté války drancovala okolí a do osady poušť zavlekla nemoce, které se rozšířily i do Nejtku. Černínové na svých panstvích prováděli rekatolizaci, v jejímž důsledku z města odešlo mnoho lidí. Podle Berní Ruly z roku 1654 v Nejtku zůstalo jen 465 obyvatel. Po válce klesal význam cínových dolů, ale těžba byla průběžně obnovována ještě dalších 200 let. Z železářských provozů po válce zůstal jen plechařský hamr a tři drátovny. Nejdecký horní úřad byl zrušen v roce 1851 a roku 1874 byla uzavřena i cínová huť. K selskému povstání v roce 1680 se připojili i poddaní z Nejtku. Rebelie přerostla do ozbrojeného střetu, po jehož potlačení byli vůdci vzbouřenců popraveni. Město také na 7 let ztratilo svá privilegia. O 90 let později na Nejdek a okolí těžce dolehla velká neúroda, v jejímž důsledku vypukla v letech 1770 až 1771 morová epidemie, při které v nejdecké farnosti zemřelo asi 2000 lidí. Hladomorům docházelo i ve 40. letech 19. století. Od 18. století se v Nejtku a okolí začaly vyrábět černé hedvábné paličkované krajky. Industrializace. V 19. století došlo k rozsáhlé industrializaci města. V roce 1813 byla otevřena nová železárna, v níž baron Heinrich Kleist roku 1836 zmodernizoval válcovnu plechů a pocínovnu, čímž železárnu proměnil v podnik evropského významu. Rodina Pecoudů podnik v roce 1909 spojila s rotavskou železárnou do akciové společnosti železárny Rotava Nejdek, která patřila k největším v Rakousku-Uhersku. Jiným významným podnikem se stala továrna na česanou a mykanou břízy a výrobky z ovčí vlny založená Antonem Šmígerem v roce 1843. Největšího rozvoje dosáhla v době první republiky. Od druhé poloviny 19. století se rozvíjel také cestovní ruch. Turistickou dominantou Nejdecka se od roku 1897 stala rozhledna Pajendl na Tisovském vrchu. V roce 1908 u ní byla otevřena restaurace. 20. století.
rozvoj města přerušila první světová válka. Po jejím odeznění následoval vzestup průmyslu, ale po krátké době jej ukončila hospodářská krize. Po roce 1945 byli z města i okolních vesnic vysídleni němečtí obyvatelé. Zejména venkovská sídla se nepodařilo dosídlit a některé zcela zanikla. Ve městě však byla obnovena a rozšířena výroba v kovozávodu Metalis, v Přádelně i dalších podnicích. Po roce 1989 se významným zaměstnavatelem stala firma Vite Automotive. Tímto chceme poděkovat všem našim věrným odběratelům. Budeme rádi za veškerou vaši podporu. Fotografie z vašeho archivu můžete zasílat na náš e-mail. My je rádi doplníme a tím se stanete součástí historie těchto měst a vesnic. Děkujeme. Nám to pomůže v dalším růstu a tak budeme moci pro další generace uchovat vaše fotografie z vašeho města či vesnice. Nostalgia. Historie v pohledu.